Čum, co mám, ty ven. A úplně hrozně to lepí. Ježiši Maria. Šáhni na to. Jsou Pokémoni? Ne, to je nosorožec, který je bělej. To je zvíře. Čau. Takže ahoj, já jsem Vláďa, tohle je Peťa a jsme tady ve Vidadu studiu. Půjčený. Třeba nejlepší jídlo. To určitě. Je to přestat plácat. Nechce, nech tam zvíral. Nejlepší způsob dopravy. Nejlepší volení v Praze. Nejlepší autodopravce. Nejlepší místa v Praze. Nejlepší filmy. Nejlepší komedie, nejlepší horory. Nejlepší filmy 2018. My jsme fakt tak omezený národ. To jste stejkový, že jo? Nejlepší vtipy. To napíše steak a pak to čteš. My jsme tak nejlepší palačinky. My jsme fakt omezenci, ti Češi. To jsou samý filmy, že jo? A pak ještě knihy. Nejlepší horory. Hele, nejlepší restaurace Praha, tak měl jsem Prahu správně. Nejlepší knihy. Co čte dneska knížky? No právě. Nejbohatší. Nečti nejbohatší, nejbohatší sportovci tam jsou. Dobrý. Nejbohatší herci tam jsou. Nejbohatší Češi. Ano. Jo, shit, co máš mnou je. YouTubeři, toto podle mě nevím, ale tohle. Lidi. RNG King. Nejbohatší muž v Babyloně PDF, tohle tady pak někdo vadí. A jo, to by se nějaká knížka. Češi, člověk, no samozřejmě, co by ti Češi tady hledali, že jo, nejbohatší Češi, Čech, člověk na světě, muž v Babyloně, rodiny světa. Jak zjistit? Bych ti podal. To bych nechtěla. Jak se jí líbím, nebo něco takového. No, jak zjistit. Jak zjistit, no, jak se jí líbím, nebo něco, určitě. Jo. Ty kokos, bude. IQ. Tak ty vole, tak jsem zvědav, co fakt hledaj, ty vole. No, třeba jak zjistit IP adresu. Je tam. To je podle mě jednička, jako. To je podle mě, co bude nejčastěji. Jak zjistit, jestli mě podvádí? Vládě úplně flundra, jedna špinavá. Pohlaví. Jak zjistit IBAN, ascendent, krevní skupinu, kredit od outu, jak zjistit exekuci. Puk. Puk. Číslo letu, jak zjistit dluhy. Já nevím. Podívat se do schránky třeba. Jak říct, má. Jak říct anglicky něco. Chceš poradit, tak mi poradil taky. Jo. Jak říct, miluju tě, nebo tak určitě tam bude tohle. Je to tam. Mm. Jak říct, kde je sever. To je skoro také, že ako povedať někomu něco, že ako povedať frajerovi, že ho nechcem, alebo něco také. Jak říct frajerovi, že ho nechcem. Jak říct, že ho ti nemiluju, určitě tam bude tohle. Není. A pálíš moje pokusy. Sorry, ale ty pálím si to. No tam ještě tam nejsou. No. Jak říct ahoj. Jak říct ahoj. To ne. Ne. Jak říct, jestli mám platné STK? Jak říct ne? Jak říct kamarádce, že jí mám rád? Jak říct miluju tě? Jak říct dř? Škoda, se nevytáhl Lukefri. Jak říct kolegyni, že páchne? Ty vole. Jak říct kamarádovi, že ho miluju? Jak říct klukovi, že ho miluju? Jak říct rodičům, že mám kluka? Jak říct šéfovi, že jsem těhotná? Jakoby... Normálně. Jak bys to řekl? Ne, záleží, jestli je jeho nebo ne, že jo? Propust mě, jak potratím. Ježišmarja, sorry. Proč jsem se zamilovala? Zamiloval? Ano, ano. Je tam! Druhý bod! Já hloupá vdávala. Nezeptal maminky. Proč jsem se k tomuhle nechal ukecat? Proč jsem se rozhodl? A poslední. Proč jsem se rozhodl? Ne, to je jeho poslední pokus, já nic neříkám. Proč jsem se vdávala? Vdával. Je. Co tam je? Proč jsem se narodil? To by mě hned první napadlo. Proč jsem se zamilovala? To jsem se ptal, a to mi vlastně prošlo. Proč jsem se nestal komunistou? Proč jsem se neoběsila? Proč jsem se stal učitelem? A to je, proč jsem se neoběsila, to je zase nějaká knížka, co? PDF. Se snaží ukrát. Proč jsem se neoběsila, tak... Proč jsem se stal vegetariánem? Proč jsem se rozvedla? Rozvedla tam byla. Proč se rozvedla po roce? Tyhle, proč jsem to vlastně udělala? Proč mě nemiluje? Proč mě nikdo nemá rád? Jen jeden. Řekl po... A UMG. Proč mě nikdo nemá rád? Je tam něco, proč mě bolí? Je. Dobrý. Chcete říct protože story? To taky občas hledám. Proč mě bolí tohle? A já řeknu takovou rychlou story, jo. Pauza. Vláďovi krváceli dásně, že jo. Frér začal googlit, že jo. Vůbec to nebylo tím, že se je furt ňoupal něčím, že jo. Přišel jsem, že ty vole, já mám asi rakovinu. Prostě někde vyčet. Jsem našel na netu, fakt krvácení dásně je rakovina, ale jsem v pořádku. Pálí žáha?
To jsem hledal tak. Proč mě nechce? To je takový utíže. Ty vole. Mám třeba 30 bodů už, ty vole. Proč mě svědí koule? To tady je. Proč nikdo nemá rád, proč mě nechce, proč mě svědí záda, proč mě bolí nohy, proč mě hledá policie? Proč mě nepozve na rande, proč mě nikdo nechce, proč mě svědí koule už podruhé, proč mi kočka kouše? Kočka šuká a jsem tam čest. Ježiši, to snad ne. Velcí, to bylo te. To má hrozně moc významu tohle. Velcí masožravci. Velcí živočichové. Velcí pavouci. Buď celé nebo něco takového, to určitě hledají nějací magody. Já mám to znázorním, jo, o komu to teda dneska mluví. Velcí. Já? Já nevím, velcí. Zkus velcí brouci, jen tak. Hmm? Díky. Ale velcí... zač, to mám velcí... půl bot aspoň. Půl sem a půl tam. Velcí. Zmnutej ty gádžo. Velcí ptáci? Velcí brouci, komáři, bratři, šneci, mravenci, pavouci, velcí plišáci. Ty máš velkýho plišáka. No ale to mi nenapadne zrovna. No tak to jsem trochu hodně zklamán tímto výběrem. Kdy se člověk stane dospělým? Kdy je člověk nesvéprávný? A to tam čítáš. Nečítám. Kdy je člověk obézní? Kdy je člověk podvyživený? Kdy je člověk... Sám. Sám. Připraven na porod. Kdy je člověk bohatý? Kdy je člověk alkoholík? Kdy je člověk dospělý? Kdy je člověk starý? Hele, nesvéprávný. Kdy je člověk milionář? Kdy je člověk na Messengeru aktivní? Kdy je člověk infekční? Kdy je člověk obézní? A kdy je člověk svéprávný? Svéprávný ho se mohl dát. Cringe TikTok reakce, jdeme na to. Začínám já, věď. Asi. Tak jako myslím, že to je jasný, ne? Tam bude TikTok cringe kompilace. Tak mi dejte TikTok cringe. TikTok Adam Kajumi. Tak mrdej na Kajumi. Tak to udělá fakt špatně. To asi jo, špatný to. TikTok reakce. Taky to mám blbě na to. TikTok Ondy Mikula. TikTok Terms of Services. TikTok videa, TikTok logo, TikTok online, TikTok merch, TikTok cringe, TikTok cash up, TikTok app. Jde vidět, že to používají jenom malý děti dole. TikTok song. TikTok APK. Ty vole. Tak já tady mám youtuber. Ano. Tak kovy. Oh shit. Jirka Král tam 100% bude. Ty. Taky na něj. To vlastně on už není youtuber. A jo, sorry. Sorry. Je třeba youtuber simulátor. To bylo docela populární jednu dobu. Děkuju. Youtuber merch tam bude určitě. A youtuber tady tam bude. Jo. House, man, attack. Attack, ne to Datel Fizzy. Fyzinomír, stejně jako... Tady jako vy, ty vole, no. Takže, prosím vyhodnocení. Děkuji za pomoc. Takže máme teď ukončit tenhle díl. Jo, čau. Takže my se s váma loučíme, ahoj. Zjede like, že jo. Jo, dejte like a dejte odběr na tenhle Vydadu channel. Přesně. Jsem rád, že nás tady pozvali a my teď, no, uvidíte.